už to mám něco říká. No teď ti nemůžeš, když kouřím jako. No vidíš, to je pěkný začátek. No to není, to je ošklivý. Tajný. To je tajný. Nebudu kouřit na veřejnosti. Jsem tě ještě nenatočil a kouříš určitě, jo. Za cigaretu? Jo, určitě jo. Za cigaretu? A teď mám... Oba. A to tam bude. Ježišmarja, ale teď nemůžu mluvit, to nejde. Musí být vážnej, ne? Když je to to vážný. Ne, to není vážný. Není vážný, je to veselý. No veselý. Veselý. Dál lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Bude to velice kratoučké video. V tomhle videu by se vám chtěli něco říct. A my nevíme jak. My vám chceme něco sdělit s Mílou. My se tady handrkujeme, jak vám to sdělit. Já to říkat nebudu. Já taky ne. Zdravím členy, ty už to všechno dávno ví. Hodně dávno. Vy nečlenové tedy se dneska něco dozvíte. Já už jsem vám dával spousty a spousty indicí ve videích. Předtím, dokonce jsem v záběrech i nechával schválně takové věci, podle kterých byste to mohli i zjistit. A ihle, občas někdo vidí i pavouka na 20 metrů přede mnou, že mi tam předběh před nohama, ale tuhle toho si nikdo nevšiml. To jsem z toho úplně jalovej teda. Hajte se, podívejte se. Míla vám teď řekne, co vám chceme říct. A já to povídat nebudu. To musí říct ty? No to taky nebudu povídat. No tak jim to ukážem. Tak já to ukážem. Tak na tři. Abo jedna. Ukaž to. To je máme ukázat tuto. To jim ukážem. Tak my vám to teda ukážem. A my si je to přečtou? No to bych musel nějaký detail asi možná. Jo, já myslím, že už jo. Dobrý. No, a je to. To bylo dřino. Bylo dřino. Tak, teď už to všechno víte. Tak. No a... Podle toho taky právě uvidíte, že asi ty videa nebudou mít takovou frekvenci teď, momentálně. Bude to takový pomalejší, i když dneska jsem zdrhnul na detekovačku. Se mi povedlo. Dřu v práci, jo. No, tak abyste věděli, proč to všechno je. A máme práce mraky. Každopádně určitě ještě bude bazén. Jo, ten musíme stihnout. Ten musíme stihnout do svatby. Já tady šuruju dlažbu, to vám ukazovat nebudu, jedu vapkou, jak steklej, se zlomeným prstem. Veď? Zlobíš, no. Zlobím. No, tak asi takhle. Já nevím, to asi stačí, ne? Já myslím, že jo. Tak teraz důst.